tanečním studiu, kde natáčíme další vlog pro autorský film Revival Klip života. Je to komediální muzikál a tudíž k němu patří i tanec. A proto je tady se mnou Denča Janská. Denčo, ahoj. Ahoj. Prosím tě, jaký chorošky pro nás sestavuješ? Tak vymýšlím choreografii do tvého autorského filmu, do kterému se mi nabídl roli, takže jsem to ráda vzala. Takže vymýšlíme dvě choreografie, na jednu Tvoje světy od Adama Mišíka a na druhou Prázdniny jsou mrtvé. No a ještě teda budeš sestavovat, myslím, pro nás, víte, takový ty amatéry, co opravdu neumíme tančit, jako jsem já, chorošku na děti ráje, prosím tě, je to něco jednoduchý. Bude to jednoduchý, protože neumím vymýšlet nic těžšího, že na hokej. Takže jaký to je vlastně vymýšlení? No. Já věnuju se tomu díl, takže už vlastně není to takový problém, ale jde o to si na to najít čas. A čím se necháváš inspirovat? Jak tě napadají ty pohyby třeba? Tak jsou to většinou už jakoby zkušenosti, co už mám z minulých let, nebo koukám na videa a to, co se mi zrovna líbí, tak to třeba použiju do nějakého svého stylu, pak to trochu pozměním, aby to nebylo úplně kopírovaný třeba. A tak co mě zrovna napadne, tak to z toho pak něco vznikne. Ty tam i s taneční skupinou budeš vlastně obsazená. Musíme to udělat tak, abys nebyla si podobná v těch tancích, jako potom v té roli. Takže kolik holek máš plán dostat do filmu? 6, 5, 6. No, dobře, já, OK. Myslíš, že tě mají rádi, jsi dobrá vedoucí? Neřekla bych úplně vedoucí, to zase ne, ale máme mezi sebou dobrý vztah, takže si myslím, že... Tak paráda. Holky, jak se k nám dostanete autobusem? Zase trošičku tady jezdí hodně. Jak se k vám dostaneme? Vzhledem k tomu, že poslední dobou nejezdí správně ani vlaky, ani autobusy, takže asi budeme muset jít pěšky, nebo nevím, aby jsme tam byli na čas. Tak jo, my se teď podíváme na jednu z těch choreografií, samozřejmě ne celou, abyste byli taky trošičku překvapení. Denčo, ještě jednou ti moc děkuju a jdeme na to.